Čau květáci, tady Bookwise z Millbrooku a ze serveru gatecraft.cz, kde se právě nacházíme na hlavním spawnu v Prime City a dneska bych chtěl natočit video ze staveb, které jsem pro server stavěl ještě z dob, kdy jsem netočil videa. Takže první bych se podíval tady do mining kolony, kdo Gatecraft hraje, tak určitě Mining Colony zná, ví, to je svět, kde se může vlastně těžit, kde hráči všichni těží. Takže je to takové spravedlivé pro všechny a vlastně je tady takzvaný Clay Lake, kam se dá dostat buď tady pomocí draka, a nebo jsem udělal tady zkratku, vlastně tady taková hospůdka, kde se vlastně můžete dozvědět, že pokud pokračujete tady po cestě, tak se můžete dostat do toho Clay Lakeu. Cestou jsem tady postavil ještě vlastně tady takové tábořiště a takový opuštěný důl, kde občas i něco zanechám pro jiné hráče. Pokud jsem teda někdo zatoulá, tak tady může sem tam i něco najít. Já tady chodím docela často, když chodím na Clay. A tady je vlastně taková velká místnost, velká jeskyně s truhlou. No tak se do ní podíváme rovnou. A no, je vybraná, takže tady rovnou něco necháme pro případného cestujícího. Nějaké ty dárečky a potom, když vlastně budete pokračovat tou cestou dál, tak se dostanete až k tomu touženému Clay Lakeu. No a jako další bod bych se vrátil asi na spawn a podíval bych se do Inferna Tower, kde jsem stavěl vlastně tu Inferno věž. Inferno je taková alternativa zdejší Netheru, kterou směrem, koho tady máme, čau, myslím, že tímhle s tím směrem, jo, rýsuje se nám tady Inferno Tower a já to možná střihnu, protože ona je to ještě docela procházka, takže právě jsme vstoupili do Inferna. Tady máme velkou Infernal Tower, kterou jsem stavěl, je hodně patrová, teď vlastně ani nevím, kolika patrová. A tady se podíváme, myslím, že z tohohle místa, myslím, že tady neuvříme. Nevím, jestli to bude vidět dobře. No, není to moc vidět, a ta věž je fakt jako hodně vysoká a ona vede ještě dolů. Takže to je gatecraftácká Infernal Tower, jde z ní strach a děs a lagy, se omlouvám. A vlastně v každém patře my najdeme nějaký vypečený dungeon, který se tady opravdu hodí, protože XP farmy tady nefungují, jakoby, samozřejmě fungují, ale je lepší XP prostě tady na zdejších dungeonech, které jsou opravdu promakané. Jako třeba tuším, že tady jsou, ano, tady jsou Blaze Bridges, takže tady docela rychle naexpíte Blaze. A když projdete ještě na druhou stranu, což je teda hodně těžký, to je hodně hard, tak tam najdete vesnici s pigmen vesničanama a tam můžete prodat vlastně, tuším, že pavoučí oči, kterých pak máte, když jdete na pavouky, opravdu hodně a hodně na tom vyděláte. Tady tím směrem pak tuším je, ano, to stavil ještě architekt serveru, to je můj nejoblíbenější, Bone Swamp takzvaný. Tamhle se chci pojít na toho dinosaura, no ten je prostě výborný. A tam je Bone Swamp, ten určitě i z videí znáte, ten je takový nejpopulárnější dungeon. No a ještě asi na potřetí bychom se podívali, co jsem stavěl vlastně v chaosféře. Když byl event, tak jsem stavěl, jak to říct, takovej, no, já teď nevím, jak to mám pomenovat. No, takovej chrám, prostě takový parkour. Je to takový skrytý chrám v džungli a bohužel já už tam nemám souřadnice, jo, takže to budu asi chvíli hledat. No, doufám, že to vůbec najdu, protože to budu muset trefit od voka z dynmapy, takže se tam asi sejdem, hodíme střih. Tak, hledal jsem to hrozně dlouho, jsme v chaosféře v džungli. Dokonce mě několikrát zabili, protože tady nejsou pravidla.
nebo je to tady v podstatě PVP a najde se to tady podle toho jezera, tady vidíte, že Stone. Takže podle toho já to vždycky najdu a tady, hele, tady jsou vězněný krávy. Čau krávy, čau krávy. No a tady kousek někde bude takovej tajný vchod. Ten musíme najít. Ten musíme najít, aby jsme se dostali do chrámu ztracené archy. Tuším, že tady tím směrem někde to je, ale nejsem si úplně jistý. Doufám, že to nebudeme dlouho hledat. Tady někde musí být taková díra v zemi, není to ono? To není ono? To, ale tohle je ono, to je ono, to je ono. Tady to je. A astécký parkour. Tak super, jdeme na to. Ale to ta výška, dole všude nás čeká láva. Takže opatrně, opatrně, no. Tady už jsem ale přišel o životy. A já se teda obávám, že tam asi možná dole nic ani nenajdeme, jo. Tam by měla být zlatá, jasně. Eldorado, zlatá kostka, kde by měla být truhla, ale jsem zvědavý, jestli tam vůbec teda ještě něco najdeme, no. Čopá, kudy se tam jde, už to taky nepamatuju moc, ale myslím, že tam nebyla tak složitá cesta. Se to dalo. Jestli mi to nějak ošklivě lagnout, to by bylo teda nepříjemný. A jak jsem si to ve pohodě, jo, a teďka ale kudy? Kudy babrať? Že by. No to je blbý, ale my se to třeba dostat tam, no. Tam zkusím, doufám, že mě to nezabije. Zkusím se trefit, dobré. A jsou ty liány, to je docela nepříjemný. A já to zkusím, a ještě ty lagy, to je hodně nepříjemný, já to zkusím takhle tady odsa přeskočit, to by mělo být bez problémů, no tak uvidíme. Ops, a to bude problém možná. Uho, uho. No, tak tohle bylo hustý. Hustý lag, ale jsme tady. Páme se do truhly, takhle nepodíváme. Musíme na ní skočit. To je nepříjemný. Doufám, že se trefíme. A truhla je prázdná. Výborně, klasika. A nemáme ani nic na doplnění. No, to bychom jim tam mohli nechat, kdyby náhodou tady někdo přišel, tak ať má aspoň trochu radost. Tak, a my se potřebujeme dostat asi tamhle, no, že jo, jo. Protože odsaď my se neporteme domů, bohužel. A takže my to musíme přeskočit takhle, no. Takhle nějak tudy no vylezem. A ta láva je nepříjemná, ale na ty lagy. Oh, jsem se viděl opět dole. A takhle tudy má. No a to je vlastně asi tak zatím všechno. Z toho, co zatím je pořádně k doskmání, k vidění z Gatecraftu, z toho, co jsem stavil pro server, ale spoustu ještě dungeonů je připravených, už se na ně moc těším, až se připraví, až je Gekon náš admin, až je připraví pěkně se všema těma pluginama. A wow, teď to ještě jako přeskočíme, přeskákáme. No a tímto bych se asi s vámi rozloučil, tamhle nahoru už se teda dostanu, to už je jednoduchý. A uvidíme se teda u dalšího videa, děkuju případně za lajky, za odběry. A vlastně u příštího videa bychom se určitě podívali na nějakou mapu, co teďka stavím s Barajou. A myslím si, že to bude hodně dobrá mapa, že to bude hodně velká pecka. A určitě se těšte, protože to časem bude ke stažení. Takže zatím, čau, čau, mějte se.